Tady tak tam 11leté dívče, asi takto vysoké, to je malé, vylezlo ze středu těch 8 metrů celkem bez problémů. No, nevím jakou hodnotu má ženský rekord na 8 metrů, který možná poví Michal Feigl. 11:22 je rekord na 8 metrů žen, takže jsem zvědav, zdali ženy ho teď překonají. Možná kdyby se sundala ta trika, jako to dělají muži. Tak, připravte se. Naprosto koncentraci a to si hudbu. Pár zbývajících závodníků a fanouškům teď to osuzovat. Ano, číslo 1, 6, 12, ano, číslo 2, 22.